paní Mojhelejové, byť by HPP bylo zařazeno do skupiny pracovních chodov, tak je to jedna z 20, které jsem tady citoval, takže v těch 19 stále zůstává. Myslím, že ten příspěvek Udělejte si doma pořádek byl docela zbytečný a myslím, že byste si vy taky mohli udělat u Pirátů pořádek, hlavně se svým starostou a jeho názory. Ale chci se vyjádřit panu Lenskému, takže jestliže bylo něco v návrhu rady do zastupitelstva, možná... Máte technickou nebo faktickou? Ano, zneužívám úplně stejně. Dělal jste to na začátku, já jsem dal prostor někomu dalšímu a teď... Já reaguju na panu Mlejnského, jestliže jste dal prostor neomezený panu Mlejnskému. Já jsem vás vyzval, abyste dodržoval jednací řád. Každý tady, když budete diskutovat, povedete diskuzi, tak to se dělá v tom bodu. Pokud se ten bod schválí, vedeme diskuzi, opakuju. A stále každého jako malého kluka nebo holku se snažím vrátit zpátky k jednacímu řádu. Vás jsem vyzval, vy jste mi řekl, že jste ho četl, že mu rozumíte a stejně to zneužíváte dál. A pane Kosi, vypuštění míst v Brandlově ulici nebylo administrativně pochybením, ale realizováním řádně odůvodněného požadavku městské části. Tudíž lže pan Mlejnský a dopis ředitelky magistrátu je samozřejmě víc než nějaký materiál usnesení rady. A já se tady takhle s vámi můžu, pane Dohnale, klidně bavit 10 minut. A je vidět, že přebíráte, že vstupujete do jeho městského Palerma, protože necháváte mluvit pana Mlejnského, zatímco opozici ne. Já jsem nechal na začátku. Děkuji, že dodržujete a respektujete jednací řád. Každému, kdo ho nedodrží, mu to řeknu a požádám ho o to, aby si to vzal k srdci. Mně jsem to udělal nyní u vás. Další příspěvek, Šárka Zdeňková, prosím. Zdeňková, Nitrická Prahu 11. Já bych ráda technicky konstatovala, že jste, pane Dohnale, nechal pana Mlejnského mluvit minutu a 10 vteřin o hernách v Brandlově a údajném administrativní nepochybení. Minutu 10 vteřin, tak ten jednací řád je opravdu pro každý metr. A další technická, já bych ráda, abyste si sklidnili tady vedle sedícího kolegu pana muzikanta, protože tady vedle mě vykřikuje Magor, paranoik, vypněte ho a jiné, takže je to velmi nedůstojné pirátského zastupitele. Chová se jako křupán s truminutí. A potom tady paní kolegyni Bémové, ona říkala, že visí termíny a komisí, ale na to pan Kos neupozorňoval, nebo si to nevybavuju z toho příspěvku. Nám vadí, že nevisí programy. Visí programy těch nevisí. Prosím, tak to je právě ten problém, který pan Kos upozorňoval. Prosím, opět jste zneužila technickou nebo faktickou. Toto není přesně nějakých věcí. Nejsme v žádné diskuzi. A každého zastupitele, kterému to řeknu, tak opět pokračuje v tom, co není dodržování jednacího řádu. Já se omlouvám, ale slyšíte mě? Je dostatečně tady ozvučení funkční? Tak, děkuji. Tak prosím, nediskutujte. Teď jsme v bodě navrhování bodu do programu a další s technickou faktickou, pan Šteler. Děkuji. Šteler, hnutí pro Prahu 11. Směrem k vám, pane řídící schůze, je zajímavé, že nikomu vstupujete do řeči, když hovoří v technické poznámce jiný nikoliv. Mám na mysli dva pány, kteří sedí za mnou. Každému jiným metrem, nebo se můžu ptát, co dlužíte panu Mlejnskému, že se k němu chováte jinak. Panu Kosovi, děkuji. Pane kolego Štylek, opět jste zneužil technickou nebo faktickou. Úplně stejně. Tak já si připadám, že opravdu tady nepracujeme se zastupiteli městské části Praha 11, kteří dodržují jednací řád, ale s někým úplně jiným. Pokud mě chcete vyzvat k otázce, můžeme se o tom bavit přecálí. A jinak odpověď je, nedlužím nikomu vůbec nic. Tak, děkuji. Další do s technickou, pan Vašíček. Robert Vašíček, technická i faktická v jednom. Bohužel neúčastnil jsem se posledního gremia vzhledem k evropské kampani do Evropského parlamentu za SPDčko a neposílali jsme ani žádné body ostatním klubům, protože jsme zjistili, že to nefunguje. Tady fakticko-technická poznámka. Tak, děkuji za faktickou a technickou. Další technická, faktická, pan Kos, starší, prosím. Faktická, technická, takže já bych dodělal tu dospělskou.
jejím schválením by došlo k porušení zastupitelstva hlavního města Prahy. Takže usnesení zastupitelstva hlavního města Prahy je samozřejmě výš než usnesení zastupitelstva městské části. Pane Kosi, teď jste převedl, nejste schopni dodržovat jednací řád. Já jsem v této chvíli řídící schůze a mám povinnost zasáhnout podle jednacího řádu řádného schválené zastupitelstva. Jediný, kdo tu nedodržuje ta dohoda, jste vy. Vy křikujete, mluvíte bez dovolení. Taky. Pane senátore Kosi, prosím, vemte si to k srdci a dodržujte jednací řád. Děkuji. Další s technickou faktickou, pan Buška. Žádám pirátského zastupitele Martina Rozikanta, aby nepoužíval dehumanizující poznámky vůči svým kolegům nebo kolegyním. Děkuji. Tak děkuji. Další technická faktická, kolegyně Šárka Zdenková, prosím. Vála PP 11, já bych se ráda dotázala předsedajícího, proč nechal hovořit pana Mlejnského minutu a 10 vteřin o Hrtnách v Radlově. A paní Bémovou nechal hovořit téměř minutu o tom, že visí nebo nevisí termíny komisí bez upozornění. Takže proč tady upozorňujete nás a neupozornil jste pana Mlejnského minutu 10 vteřin? Odpovězte mi, prosím, když tady opakujete dokola, že máme dodržovat jednací řád. Děkuji. Tak naposledy, stejně tak, jak jste teď zneužila technickou faktickou, tak jsem vás nechal mluvit, jako je. Bohužel to spouští cyklus a ty zodpovědní zastupitelé si to uvědomují a nevedou diskuzi. Ty nezodpovědní, mohou-li se domnívat, stále pokračují. Vidím, že další technická není, další příspěvek do diskuze s návrhem bodu zařazení do programu, pan Mlejnský, prosím.